Servus, Lačo Džives. Nyní jsem vás pozdravila v romštině, v romském jazyce, v mém rodném jazyce, v mateřštině. A teď vám to přeložím. Servus, servus, ahoj. Lačo Džives, dobrý den. Ač devleha, naschledanou. Mesom Iveta. A teď to můžeme zkusit společně. Vždycky za slůvkem som, tam přidejte své jméno. Takže například mesom Péťa, mesom Jitka a tak dále. Romská vlajka. Já vám ji trošku přiblížím. Máme tam 3 barvičky. Červenou, zelenou a modrou. Modrá znázorňuje nebe, zelená znázorňuje přírodu a červená barva, to je kolo uprostřed, znázorňuje radost a to kolo znázorňuje kolo uřízlé od vozů, kterými kdysi dávno Romové kočovali. Já bych vám jen v rychlosti krátce představila romštinu. Romština patří do skupiny jazyků indických. Díky stěhování Romů kolem roku 1000 se začala vyvíjet samostatně. Má mnoho nářečí, jednotná spisovná romština ale není. Pravopis se přizpůsobuje nebo inspiruje hlavními jazyky jednotlivých zemí, kde právě Romové žijí. V Česku a na Slovensku se používá takzvaný slovenský pravopis, kterým se píše v romské literatuře a sestavují se podle něj slovníky a učebnice. Romština se vyslovuje tak, jak se píše. Češi proto mohou psaný text číst stejně, jako by byl psán česky. Nyní vám přečtu 2 bájky v romštině a poté v češtině. No a ty bájky můžete najít na stránkách www.kamarádi.eu. A vzhledem k tomu, že dnešní téma je o zvířátkách, tak si budeme povídat o zvířátkách. Džviry, zvířata. Džviry, zvířata. Oforeskeromišos temaljakeromišos. Oforeskeromišos ehas vaikeci dživesake maljakeromišos. Akanahapeha gele androforos. Kernaspesque ceca androcredensos. Alite vareko avlias mušinde pestegaruvel. Kada pesle maljakere mišoske napačisaljolas. Naštíci chones chalas te andrechev nahastan. Točas peske oveci androkufros te gelias kere. Teď vám to přeložím do češtiny. Městská myš trávila několik dní u polní. Teď šli opět spolu do města. Libovali si ve spíži, ale když někdo přišel, museli se ukrýt. To polní myši se nelíbilo. Nemohla se v klidu najíst a v díře bylo těsno. Zbalila si kufry a šla domů. Tam si mohla spokojeně mrskat vousy. Tak děti, a teď jaké z toho plyne ponaučení? Všude dobře, ale doma nejlíp. Teď vám přečtu druhou bájku.
O Jupiteris te e korytňačka. O Jupiteris vičinja savoren džviren pre hoscina. Je korytňačka na doavľas. Geľas palate te dikel sol laha ehin. Joj ale ehas kere te visarelas pesavri hoj peslakena kamel. Pašodao Jupiter penjas hoj peske peskro keroro mušinala furtelol peha. Olečve sestar la ehin kruniros. A teď vám to přečtu v češtině. Jupiter a želva. Jupiter pozval všechna zvířata na hostinu. Jediná želva však nedorazila. Šel se podívat, co s ní je. Ona ale byla doma a vymlouvala se, že se jí z domu nechtělo. Proto Jupiter řekl, že si svůj domek bude nosit pořád sebou. Od té doby má krunýř. Jaké z toho plyne ponaučení? Dávejme pozor na to, co říkáme, jinak nás mohou chytit za slovo. Podíváme se teď na pracovní listy a můžete si je stáhnout, jsou umístěný hned pod videem a podíváme se na ně spolu. Pracovní listy nás naučí pár slovíček v romštině. Jak se zvířátka nazývají v romštině? Můžeme si to procvičit na úkolu číslo 1 a společně můžeme si říct názvy zvířátek v romštině. Liška, liška. Myšos, myšos. Šošoj, šošoj. Mačka, mačka. Kurumni, kurumni. Graj, graj. Rukono, rukono. Sap, sap. Medvedis, medvedis. Elefantos, elefantos. Nalpa, nalpa. Tigros, tigros. Kachni, kachni. Macho, macho. Papagayis, papagayis. Bakry, bakry. A teď se podíváme na úkol číslo 2. Já jsem se vám představila a teď se vám představí zvířátka. Vyjmenujeme si je. Takže mesom rukono. Mesom rukono. Mesom myšos. Mesom myšos. Mesom macho. Mesom macho. Mesom kraj. Mesom kraj. A teď se podíváme na úkol číslo 3. A to je, jak dělají zvířátka. Víte o tom, že zvířátka dělají nebo vydávají zvuky v každém jazyce jinak, ale v našem případě to bude stejné, protože ty zvuky jsou do romštiny přejaté. Tak, vybereme jenom pár. Mačka kerel mňau, mňau. Mačka kerel mňau, mňau. Orukono kerel haf, haf. Orukono kerel haf, haf. Ograj kerel iha, ihaha. Ograj kerel iha, ihaha. Egrumni kerel bu, bu. Egrumni kerel bu, bu. O myšos kerel
pí, pí, omiše skerol, pí, pí. E bakry, kerol, bé, bé. Tak. A teď se spolu podíváme na úkol číslo 4 a shrneme všechno, co jsme se dosud mohli spolu naučit. Takže jsme se naučili pozdravit, představit se a nakonec se i rozloučíme. Takže servus, mesom mačka. Servus, mesom mačka. E mačka kerel mňau, mňau. E mačka kerel mňau, mňau. Servus, mesom rukono. Servus, mesom rukono. O rukono kerel hav, hav. O rukono kerel hav, hav. Ač devleha. Ač devleha. Ač devleha je doslovný překlad zůstaň s Bohem a v češtině by to bylo jako nashledanou. To je vše. Ač devleha.